Vítám všechny tankisty u dalšího videíka ze hry World of Tanks a máme tady další zápisek do deníčku velitele československého klanu 5 CSMD při klanové kampani Doba železná. 12. herní den této klanové kampaně je již za námi a zbývají poslední dva dny. To znamená, že jsme téměř na konci klanové kampaně a musím říct, že to nakonec docela rychle uteklo, no. Vlastně už brzy si budeme, že ho takhle vyzvědávat tanky, protože víte, že tanky máme jistý. No prostě klanová kampaň se blíží ke svému konci. Na jednu stranu si oddechnu, protože je to velice náročný časově, na druhou stranu mi to bude trošku chybět, protože ta klanová kampaň, když se hraje o tanky, je vždycky úplně nejlepší. No, ale dneska tady jsme hlavně kvůli tomu, abychom si společně zhodnotili 12. den a podívali se na to, jak se našemu klanu dařilo, co se povedlo, co se nepovedlo, kolik se toho vyhrálo, kolik se získalo bodů a tak dále a tak dále. A samozřejmě, jak se nám daří s tím, abychom dostali co nejvíc hráčů z našeho klanu přímo na samotný tank. Takže pojďme tady na záznam bitev ze všeho nejdřív, protože tam se podíváme na to, co se vyhrálo, co se prohrálo a určitě k některým bitvám si řekneme nějaký ty zajímavosti. Takže pojďme na dobu železnou, záznam bitev a hledáme první bitvu 29.7. a tu máme, no kde pak ji vlastně máme, tady, 29.7. Lakeville porážka. No tak samozřejmě, protože přeci nezačneme výhrou, že jo? Ne. Každý klanový den musíme začít porážkou a samozřejmě tady i 12. den, takže Lakeville porážka, potom Ensk porážka. Start jako velice špatný. Potom 11. dní, pokud jste viděli minulý deníček velitele, tak víte, že prostě ten 11. den byl špatný. Takže potom 11. dní zase začít tímhle stylem, to není moc příjemný. Potom se to ale už trošku láme a přichází horský průsmyk vítězství a horský průsmyk remíza. Tady u toho bych se na chviličku zastavil, protože tady nastala taková velice zajímavá situace. Tak nejdřív ten horský průsmyk, který jsme vyhráli tady, jo, ten úplně první. Tady můžete vidět, že bitva končila ve 20:29. To znamená, že se hrálo do poslední chvíle, protože samotná bitva začínala ve 20:15, jo, takže jestli máte na každou bitvu 15 minut, je vám jasný asi, že prostě moc času do konce nezbývalo. A stalo se to, co se občas stává. To znamená, že hráči, kteří jsou zničený na poslední minutu, na poslední dvě minuty, se odpojujou a přecházejí do té druhé klanovky, která za chvíličku už začíná. A když se nestihnou vrátit tanky, tak si prostě dají nějaký alternativní tanky, který mají. To se právě tady stalo. Takže sice se tohleto vyhrálo, ale další horský průsmyk, který máme tady a který skončil remízou, tak vlastně jsme nastoupili jenom ve 13 hráčích a to se všema možnýma tankama, který jako byste úplně nechtěli na horský průsmyk, jako třeba VZ Quillin a nebo hromady VKček, jakože fakt až moc VKček. To prostě není úplně ideální. Možná si někdo z vás říká, no ale tak Konvi, přeci mohl být připravený druhý tým, tak by šel druhý tým, plus byste doplnili ten druhý tým z těch hráčů, který to jako stíhají z té minulý bitvy. No jenomže takhle to úplně nefunguje, protože pokud hráči z druhého týmu vidějí, že tam prostě je jenom jedna bitva a po ní je další, kterou jako by hlavní tým by měl stíhat, tak samozřejmě moc hráčů z druhého týmu to nehlídá, jestli jako mají nastoupit nebo ne, protože automaticky počítají, že my to stihneme, přepojíme se v pohodě a všechno bude v pořádku a že teda oni nemusí nastoupit, takže si to nehlídají samozřejmě a ne každému se chce úplně, já nevím, hodinu čekat na to, jestli náhodou nějaká bitva tam někde neprojde, že teď jednu bitvu pojede s hlavním týmem, to se samozřejmě nikomu úplně nechce, jo? Takže jeli jsme ve 13 se špatnýma tankama. Mimochodem je ještě potřeba si říct, že vlastně po tom 11. dní, který dopadl velice špatně, kdy vlastně 11. den jsme měli hodně málo klanovek, takže druhý tým si moc nezahrál, tak to v podstatě druhý tým téměř rozpustilo. Moc hráčů z druhého týmu 12. den nenastoupilo, prostě druhý tým nefungoval a tady ještě prostě hraje ten faktor, že ty bitvy byly za sebou, takže nikdo z těch, co už přišli do hry z toho druhého týmu, nepředpokládal, že by byly potřeba teďka. No dobře, ale proč je to remíza? No jestliže máte 13 hráčů, jestliže máte špatný tanky, který fakt nechcete na horském průsměku mít, tak samozřejmě myslíte, co se dá. No a tady se k tomu váže takový zajímavý příběh, protože chviličku před začátkem této bitvy mi ještě rychle jeden hráč hlásil, že mu napsal někdo z nepřátel, že vlastně necháte nás vyhrát v pohodě. Takže vlastně my jsme tam hráli proti nějakému českému klánu, což jsem si v tu chvíli ještě neuvědomoval, až když vlastně to startnulo. No a potom se vlastně ukázalo, že ten český klán hrál tím stylem, že jakoby taky jenom kempil. A my jsme jenom kempili, že jo, protože nás bylo 13, my jsme měli špatný tanky, oni taky jenom kempili, nevím úplně jaký měli tanky, protože to vlastně nikdo nezjistil. Jako, čekalo se prostě, jenom se čekalo, my jsme čekali, oni čekali,
My jsme vyslali jednoho průzkumníka, oni vyslali jednoho průzkumníka a tam jsem si trošku pohrával s tím, že pojďme ukázat, že máme úplně ten jako nejhorší tank, který tu máme v týmu, což v tu chvíli bylo VZ Quillen. Ne, že by Quillen byl špatný, ale do klanovek prostě nepatří. Tady jsem poslal našeho Quillena, aby jel dopředu, aby se ukázal, že tam je prostě, aby jako viděli, že hele, my máme takovýhle tanky, jako pojďte něco zkusit, buď vyhrajete vy, nebo vyhrajeme my, nějak to prostě dopadne. Bohužel na tuhle tu návnadu nepřítel tak nějak nenaskočil a vlastně odkempil nás, odkempil i sebe a po bitvě nám nadávali, že jsme kempili. Jo, tak tohle fakt vychází, když opomenu nějaký ty primitivní zprávy ve stylu, že zase jste jenom kepovali, což jako ani nechápu, co to má vlastně znamenat, protože asi jako ten hráč, co to psal, nevidí rozdíl mezi kepováním a kempováním. No dobře, ale tyhle zprávy většinou bývají stejně pro náš klan jenom takový prostě pobavení, protože je vždycky jako takovýhle zprávy jsou prostě vtipný, jako to, jestli si někdo myslí, že jako tím někoho z nás urazí nebo tak, tak jako je to směšný a akorát pak, když čekáme na další bitvu, tak aspoň je o čem mluvit. Ovšem, co mě přišlo úplně bizarní je to, že vlastně oni nám po té bitvě psali, že my jsme kempili. Jo, tam ten člověk se asi taky snažil říct, že jsme kempili, i když to jako prostě nedal, jo, prohrál proti slovíčkům, ale podstatný je, že jako vlastně nepřítel, který jenom kempil od začátku do konce, nám říkal, že jsme zase jenom kempili. Co? To už je jak některý ty komentáře a právě to mi přijde strašně vtipný, protože často ty lidi, kteří píšou a pět, co jsme zase jste jenom kempili, zase prostě kempíte, kempíte, většinou tyhle ty lidi dělají přesně to samý a to je na tom právě to vtipný. No dobře, tolik teda k tyhle ty bitvě, tak nějak prostě jo, remíza dokonce, tam byla velice vtipná chvíle, vlastně na konci, protože my jsme věděli, že vyjet nemá cenu. Pět tanků bychom nedali, body bychom nezískali, buď prostě počkáme, něco zkusíme s těma tankama, co máme, byť nejsou úplně super, anebo prostě nedá se nic dělat, takže na poslední chvíli jsme se vlastně dokonce z té bitvy odpojovali, zůstal tam jeden hráč od nás, jo, a ostatní se odpojili a šli na další klanovku, což se vyplatilo, protože tu máme další horský průsmyk, vítězství, potom teda Elhalov porážka, horský průsmyk vítězství, horský průsmyk vítězství. Průsmyk vítězství, průsmyk porážka, průsmyk vítězství, průsmyk porážka. Vidíte sami, že celý 12. den klanový kampaně se vlastně nesl v duchu horských průsmyků, což se nám rozhodně vyplatilo, protože na těch horských průsmycích, samozřejmě, horský průsmyk je velice speciální mapa. Dá se tam o dost lépe kempit a dá se tam vlastně odkempit téměř kohokoliv a útočit je velice těžký. O to větší překvapení je, že ve většině těch bitvách, které tu máme, jsme nakonec přeci jenom útočit museli a většinou nám to vyšlo. Právě i jednu takovou bitvu vlastně, kdy jsme útočili na horském průsmyku, uvidíte potom v minisérii Jedeme klanovky. Ale právě protože ta mapa je udělaná tak, že vlastně každý tam má tu šanci nějakým způsobem to nějak odkempit, ať už líp nebo hůř. I když samozřejmě je to prostě dvojsečná zbraň, když kempíte, jo, může vás to prostě vzít sebou, můžete chytit právě remízu nebo něco takového a prostě konec. Ale jak vidíte sami, my jsme vlastně chytili na horském průsmyku jenom jednu remízu a to protože nás bylo 13 a už od začátku jsme šli s tím, že jako my nevyjedeme, protože prostě nemáme jak s tím, co tam máme, to by prostě nešlo. No, každopádně s tou mapou jsme si docela poradili a to, že se tam dá takhle kempit, a dělají to i slabší klany, dělají to silnější, to je prostě jedno, tak to ale hlavně tak nějak odpuzuje takový ty super klany, jo, protože horský průsmyk se pravidelně hraje do poslední chvíle. Pokud musíte útočit, což prostě se občas stává, tak vy toho nepřítele stejně rozstřílíte až na poslední chvíli, protože nějaký prostě bezmyšlenkovitý rush nefunguje. To vás prostě vždycky ustřejí ty, co kempy. Musíte prostě nějak taktizovat, nějak to vymyslet. Proto když se podíváte na ty bitvy, kdy končily, tak vlastně docela často tady vidíte, že právě ten horský průsmyk se hraje do poslední chvíle. Když si to projdeme vlastně celý, tak tady ten horský průsmyk, tam je to jasný, že jo? 20-29, takže vlastně necelou minutu před koncem, tohle je pak ta remíza, to bych úplně nepočítal, protože to prostě byla velice speciální bitva, tam byly velice speciální podmínky, jak jsem říkal. Další horský průsmyk, končíme 20.52, opět jako 8 minut před koncem, to je ještě docela dlouhá doba na klanovky, ale tady je to jen kvůli tomu, že vlastně zautočili oba týmy proti sobě. Pak tu máme horský průsmyk 21.26, to znamená poslední 4 minuty před koncem, další je 21.58, 2 minuty před koncem, pak je další 22.07, to je vlastně 8 minut před koncem, další potom 25, takže 5 minut před koncem, další 41, 4 minuty před koncem a poslední 23.09, tedy 6 minut před koncem. Ať už útočíte nebo kempíte, horský průsmyk prostě většinou se rozhoduje na poslední chvíli, což je zároveň taky velice nebezpečný, pokud tam máte další klanovku, potřebujete si ho přepojit, to je samozřejmě horský průsmyk. Je v tomhletom nebezpečná mapa,
díky tomu i odpuzuje některé ty super klany, což je asi vhodný pro nějaký ty slabší klany, pokud si tam najdou nějakou svoji taktiku, ale určitě by každý klan, pokud je na horský průspěch, měl být připravený i na ten scénář, kdy bude muset útočit, protože ta situace může nastat, že váš nepřítel prostě bude jenom stát vzadu. Víme, jak to bývá, často jsme museli útočit, někdy jsme to zase my odkempili. Záleží vždycky podle situace, ale to už je právě vždycky na veliteli, aby naznal, co je rozumnější pro jeho tým a jaká je kde šance. Třeba pokud víte, že když vyjedete někde do nějaký nepřátelský pasti, o který víte, že tam je, a že vás tam nepřítel rozseká úplně na kusy a vy nedáte ani 5 tanků, tady nezískáte ani bod, tak proč? Proč to dělat, že to nemá tak úplně smysl. Dobře, tohle bychom teda měli bitvy. Když si to spočítáme, tak tu máme 3, 4, 5 proher, což je celkem málo, jedna remíza, můžeme počítat jako šestou prohru a vítězství 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dejme tomu, že bychom teda remízu počítali jako porážku, v tom případě teda je to 6 proher na 6 výher, to znamená prostě půl na půl, což není špatný poměr vítězství prohry, ale co se týče bodu, to bylo zase slabší. No jo, celý ten den začal totiž velice nepříjemně, začaly dvě klanovky, jelikož jsem se snažil prostě přihlásit to, co nejvíc, aby druhý tým si zahrál, a potom debaklu 11. den, vlastně druhý tým ani nenastoupil, jsme vlastně dostali znova plný počet postihů, abychom měli, no a potom bonusovky se nepovedly, ty se prohrávaly a vlastně většina bodů, který jsme získali přes ty klasické bitvy a to byly ty horský průsmyky, takže jako bylo to takový všelijaký. Co se týče toho, kolik jsme získali bodů, já v tuhle chvíli celkově mám 2263, získali jsme přibližně nějakých 130, možná trošku víc, já to tady vlastně mám uložený, takže na konci 11. dne jsme měli 2128 a po 12. dni máme 2263. Takže jo, dejme tomu nějakých 135 bodů, myslím. Je to 135 bodů? Je to 135 bodů, dobře, takže jako není to žádný zázrak a v podstatě těch 135 bodů je přesně tolik, nebo přibližně tolik, kolik stačilo na pozici 5500 jakoby získat, abyste se prostě ani udrželi, nebo prostě abyste se motali furt vlastně na té stejné pozici a nestráceli tu svoji tak nějak bodovou rezervu na ten tank a zároveň, aby jako vám to neutíkalo, pokud jste pod tím tankem. Takže opět je potřeba zopakovat, hlavní tým má jistý tank, tady není co řešit, ovšem samozřejmě takovejhle den, který opět nebyl úplně nejlepší, se podepsal na těch hráčích, který velice tvrdě budou bojovat do poslední chvíle o tank. V tuhle chvíli totiž situace je taková, že 19. hráč, který mohl bojovat u nás o tank, vypadl. Prostě nenastoupil, 12. den nenastoupil, nemohl z nějakých důvodů, takže bohužel 19. tank nebude. 18. tank, ten ještě je stále jakoby, že zajištěný, že by ho mohl získat. Tam je teda hráč na 18. pozici z našeho klanu Vokurka 8, přesně teda má pozici 5150, což je to pořád na tanku, že jo, i když, no, moc velká rezerva už tam není. Hráč Vokurka má teda 1185 bodů, pozice 5150, potom teda vlastně 17. hráč je Java, ten je na pozici 4747, ten má 1258 bodů, ten má trošku větší rezervu a potom na nějaký tý 16. pozici je hráč Paul 157, ten má pozici 4423 v centrum žebříčku a má 1318 bodů. Tady je trošku problém, že tenhle ten hráč opakovaně nenastoupil některý dny, naštěstí byl tady aspoň na dny, kdy se získalo fakt hodně bodů, takže proto na tanku ještě je. Ale je to s ním takový všelijaký, takže jestli získá ten tank, je otázkou, rozhodně jistý to asi nemá. 15 tanků je jistých, tam není co řešit. Top 15 hráčů z našeho klanu, který dělají tuhle tu kampaň, mají tanky jistý, i kdyby už nenastoupili zbylý dva dny, tanky získají. Pak tam jsou ty tři, u kterých se budete prve rozhodovat. Protože Paul M. je trošku problémový hráč v tom, že nenastupuje na každou bitvu, nechodí každý den, takže tam se bojím, jestli přijde 13. a 14. den. Hráč Java, který je na té pozici 4747, tak vím, že nenastoupí 13. den, ale pojede 14. Takže vlastně on teďka poletí dost dolů. No a hráč Vokurka zase nemá až tak moc bodů, takže jo, je to takový velice napínavý, jak tyhle ty tři naši hráči nakonec dopadnou. Paul, Java, Vokurka, rozhodně fanděte jim, protože snad se povede, aby oni získali tanky, ale pokud ano, bude to velice těsný. Zbylých 15 hráčů, co máme na tanku, tam je to prostě hotovo, jako jo, tam není co řešit, ty ten tank získaj, jedno co se stane v té kampani, už prostě ty ten tank maj.
Tam je to hotová věc. Potom je tady samozřejmě ještě to, kdo jako získá nějaký ten 3D styl na to 121B, kdo získá 2D styl za top 10%. Ano, i to bychom mohli získat, byť už teda jedno takové maskování máme. Je to vlastně to samý, že je to ten 2D styl Prospektor. Takže to jako abych asi úplně neřešil, to, co získá tady z toho, zajímavý je ten 3D styl určitě, já ho získám, tady se na něj společně podíváme, i spousty dalších lidí z hlavního týmu ho určitě získá, ale to úplně není tak podstatný jako to, kdo získá tank, že jo. Takže takhle nějaké situace s našima hráčema, no trošku nám to začíná se kazit, ten konec té kampaně. Snad to nějak ty poslední dva dny doklepeme do konce, i když ta kampaň mi pak bude chybět, až skončí, ale co se dá dělat, hold, prostě každá kampaň jednou skončí, ale samozřejmě bude i nějaká další kampaň časem, který se určitě budeme taky účastnit. Takže uvidíme, jak to dopadne, 15 tanků jistých, 18 by mohlo být a taky nemuselo. Ovšem, možná si říkáte i někteří, třeba i někteří lidi od nás z klanu, jak je to možný, že vlastně doteď ta kampaň byla tak super, dejme tomu do nějakého toho 9. 10. dne se nám úplně mega moc dařilo a teď se to začíná kazit. Sešlo se víc faktorů najednou. Celkově celá taktika na získávání bodů v této kampani, aspoň pro mě, byla založená na tom, že získáme co nejvíc bodů, co nejrychleji a pak to prostě udržíme. Proto vlastně jsem třeba klanový body investoval spíše do toho, abychom mohli hrát bonusovky, než aby náš klan měl nějaký trvalý vylepšení po zbytek kampaně. Jo, takže spíš jsem investoval do toho, abychom měli co nejvíc bonusovek, co nejvíc bodů nahrabali co nejdřív, což se vyplatilo, ale zase klanový body už nám došly, že jo? Plus prostě nemáme ty klanové vylepšení, do kterých zase investovali jiný klany, takže tam je první věc. Potom to je to, že já se snažím opakovaně přihlašovat co nejvíc klanovek, aby hlavní tým si mohl vybírat. Zase prostě to nahrává tomu, že si můžeme vybrat, co potřebujeme, kde získáme hodně bodů, kde máme velkou šanci na výhru a může hrát i druhý tým. Tím, že druhý tým ale často nehraje a někdy těch klanovek je fakt moc, tak prostě se scházejí postihy, proto máme plný počet postihů, což nás docela drtí, proto můžu přihlásit málo klanovek teďka ke konci. Plus nakonec ještě to, že jsme ztratili jediný území, který jsme měli, že jo, vlastně už 11. den a nepodařilo se nám 12. den dobít žádný další, i když jsme k tomu byli velice blízko. Takže ta taktika byla úspěšná, myslím si, že jako máme dost bodů, velice rychle jsme získali, povedlo se to, ale samozřejmě teďka ty poslední dny po zbytek kampaně tak nějak schytáváme naopak ty nevýhody, ty taktiky s tím nějakým tím počítáním těch bodů, kdokoliv získá v klanu, jo, jak využít klanové body, co kde přihlásit, jaký mapy hrát, jakým stylem hrát a tak dále a tak dále. Takže tohle jsem tak nějak jako chtěl jenom říct, tak nějak jakoby k tomu zákulisí tyhle ty klanové kampaně vlastně, jakým stylem to jedeme, jakou taktiku jsem zvolil, i když si myslím, že kdo viděl všechny videa z Deníčku velitele, tak určitě ví, jaká je naše strategie, co se týče klanových bodů, jakým stylem to jedeme, proč tam bylo tolik bonusovek a tak dále a tak dále. Myslím si, že to vyšlo, i když tohleto hodnocení to bude až na konci, jo? Až na konci kampaně si to můžeme plně zhodnotit, ale tím, že máme těch 15 tanků jistých, tak bych možná skoro už teďka naznačoval, že jako jo, ta strategie se vyplatila, povedla se a super. Uvidíme samozřejmě, jaký budou klanový pravidla zase příště, u dalších kampaní, ale to si nechme zase na nějaký jiný video, já si myslím, že už tak tohle to je opravdu hodně dlouhý. Ještě tak jako v rychlosti na závěr můžeme podívat se do dílny, kde můžeme vidět, že už máme hotový to vylepšení Dmychadlo, což je super, takže to už je hotový, další teda skládat nemůžeme. A já teďka nevím, to už jsme získali na sklad nebo ještě ne? Předmět bude k vašemu účtu připsán, jakmile akce skončí. Aha, tak ještě ne, takže čekáme. Mohli bychom tady skládat další díly, ale bohužel stejně další Dmychadlo bychom vyrobit nemohli. Jinak slyšel jsem, že už někteří hráči z našeho klanu mají dost součástí na různé tanky osmičkový, anebo právě na to Dmychadlo taky, takže to je super. Rozhodně i tam tady slavíme docela velký úspěchy. Co se týče těch boostů, tak máme vlastně, nebo aspoň já mám poslední, někteří hráči od nás mají ještě trošku víc boostů. To určitě využijeme ty poslední dva dny, bude se to hodit. No a ode mě to prozatím tedy z Deníčku velitele bude pomalu všechno. 12. den, no na body. Nebyl to úplně zázrak, ale špatný to taky nebylo. Jo, rozhodně to stačí na to, abychom se udrželi dost vysoko. Vlastně, a jo, úplně jsem zapomněl, na jaký pozici se nacházím. V tuhle chvíli jsem stále v top tisícovce a jsem na pozici 817 s tím, že náš nejlepší hráč je na pozici 803. Takže stále jsme velice vysoko, top tisícovka. Pokud ty další dva dny poslední nebudou nějak extra dobrý, tak asi z top tisícovky vyletíme, ale bude mě jde tak 1500 si myslím. Při nejhorším scénáři, který si dokážu představit, to je pořád naprosto úžasný. Vzhledem k tomu, že vlastně se týhletý kampaně účastní tedy kolem, no možná necelých 20 000 hráčů, nebo možná dokonce více jak 20 000 hráčů.
Vlastně jo, více než 20 tisíc hráčů, protože náš poslední hráč, co má 22 bodů, který prostě zaskakoval někde v druhém týmu chvilku, tak je na pozici 23 722, takže jako nějaká účast kampaní je, i když samozřejmě není to jako když se hrálo o čífa, to je pochopitelný a velice zajímavá bude nakonec ta aukce, kolik bodů bude potřeba, ale o tom opravdu už někdy zase jindy. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten like, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velký like pro všechny sponzory. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba ještě dnes u pokračování minisérie Jedeme klanovky. Zatím se mějte a zatím čau!